násobení číslem 1, strana 17, cvičení 4. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Ve školce bylo sedm dětí. Každé dítě dostalo jeden banán. Kolik banánů dostali děti celkem? Počet dětí zjistíme v první větě tady. 7, 7 dětí, Máme jich zde 7 připravených. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborně. Každé dítě dostalo dostalo jeden banán. Takže děti, už je, vám, už je rozdávám. Jeden banán, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Dostalo každé dítě jeden banán? Na nikoho jsem nezapomněl? Ne. Takže napíši příklad. Sedm dětí po jednom banánu, 7 krát 1 rovná se, no napočítal jsem 7. Takže kolik banánů dostali děti celkem? Děti dostali, děti, dě, d, s háčkem, ti, tě, těm měkká souhláska, měkké i, dě, ti, lepší tečku, dostali, dos, ta, Li, tam bude jaké? I, podívám se do slovní úlohy. Aha, tady je tvrdé. Takže děti dostali sedm banánů. Ba, na, nu, banánu. Ba, na, nu, tečka na konci věty. Velice jednoduchá slovní úloha. To zvládnete a budete to mít i krásně napsané.